A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Zounár. Se to v rámci těch poměrů no. tak rozvolnilo, že každý už si sem chodí, jak chce a s kým chce. No, tak ale to patří do rodiny jako jednoznačně už od té doby, co jsme se naposledy viděli. Já vím, tak my jsme tady o ní nějak mluvili, když jsi tady byl naposledy, no. ale tak není to tak zvykem. Lidé k tomu, je to jaksi bezpečný? Jak ona se jmenuje? Ona se jmenuje Limpy. Limpy. To je jako, to je vlastně jako Limpimpona, to je loutka. Jako loutka. A je klidná, hodná, jo? Jo, jo, jo. Že Limpy, viď? No, vidíš to. Jo, já je v pohodě. Limpy, pojď si načnu, prosím tě. Počkej, Limpy, to si ači sedne na zem, ne? Ona je zvyklá teda zdomovat jako normál. Na gauči, jo? No, i aha. do postele. To taky máme. Ona je zvyklá zdomovat, že je s tebou v posteli? No právě, jak jsme tady byli minule, tak to byla se mnou v posteli a spoustu změn, čověče. Jo. Se stalo, no, přibyl další pes. Teda žena samozřejmě, a ta přinesla dalšího psa, Cane Corso, to je o něco menší, ale byl jako krásný. No, no takže počkej, a Limpy je kolik? Limpy je 5,5 a Fíkovi jsou 3, kačka je v pořádku, 2 dcery, tak dobrý je to. Ne, tak ne, měli bychom vysvětlit, tak ty jsi se málem oženil, ale no. možná ti to přehlušila karanténa nebo covid vlastně. Víc. Covid mě to přerušil, nám to přerušil. Nám, nebo vám teď. No, tak ty jsi měl ohlášenou tuhle šťastnou novinu a jako pořád to je odložený? Hele, je to odložený o rok, ale ono se to blíží, člověče, vypadá to, že to nebude zase, protože jak to jsou, no tak to je jako z, hele, farmářský trhy, že jo? No. To prostě připravíš, uděláš všechny věci a oni ti pak řeknou, že ne, takže ty lidi, co by přišli, tak vlastně přijít nemůžou. A no dobře, tak a já ale úřednickou svatbu jako nechci. A jakou chceš? No takovou normální, jak přijdou lidi známí, lidi, co patří. Jo, jakože veselka, malinko, slavnost a takový. No. No tak dobře, no tak to se dá udělat. Je zajímavý, že já vůbec z ní nejsem klidný. Hodnej, tak hodnej, ne. Počkej, ono zatím slintá na stůl, ať budeš slintat na to ještě, tak se nám to tady Lení si. Ona teda zatím tě neposlechla na jediný pokyn. Ona je, ona je trošku nervózní, ona je ostražitá, je trošku nervózní. Jo, je nervózní, no to jsem rád slyšel. Že je ostražitá a nervózní, to rád slyším. Počkej, já s tím promluvím jenom pro. A já jsem viděl, že jsi na ní dělal takhle, aby jo, asi jo, na to, tebe skočila, Limpy, taky nic. Limpy, nedělej ostudu, víš, že jsme se bavili, prosím tě, dělej si. Limpy, lehni si. Počkej, hlavně na ní tady teď nekřič. Limpy, lehni si. Limpy, no. Limpy, lehni si. Lehni jo. si, lásko, miláčku, no. lehni si. Miláčku. Jo, ty vlastně jí neporoučíš, ty uprosíš. Limpy, lehni si, lásko. Limpy, a ona, když řekne Martine, jdem domů, tak ty letíš jak na drátě. Tu tvoji paní obdivuju teďko teda, člověče. Představa, že mě začneš vysvětlovat. Ty jsi měl toho psa představit. Ano, ale no, a já jsem si tvoje partnerka podívat přišla do toho vztahu s tím, ano, že ano, s psem. A to si tenkrát říkal, Martine, ty, když budeš chtít nějakou ženu oslovit, musí přijmout psa. No. A člověče, ona přijmula a ještě přinesla. A ona přinesla jaký druh? Cane Corso, jenom o 6 kilo lehčího. Či tady něco nesou asi psovi. Děkuju, jo. Jste hodnej. Limpy, prosím no. tě, klid. To bude asi její první matonka. Co ne, dostane? Tak jo, ty no. taky půjdeš. Je, ne, děkuju. Já chci nalej tobě, víš, no, abys, když uvidíš, že ona má, abys nežárlil, abys měl taky. Vypadá to, že to je jediný, o co nestála voda. No, ale Takže vlastně se to všechno uspůsobilo, aby jsme mohli tak jako pohromadě sdílet. Ne, tak to chápu, že jsi našel partnerku, která má pochopení maximální, to je vidět ano. už z tohle toho. No. To ti přeju ze srdce. A paní partnerce, že si rozumíte, protože někdy by to mohl být problém. A čili vy máte spolu v posteli? No, jasně, ale to je jen tak na začátku, jako víš co, to na tak začátku čeho? Jako noci. Oni potom, my se pak stěhujeme vedle a oba dva pak spí v tom našem. Ty psi, jo? Ty psi, pak no, vy je vlastně uspíte, ano, a jdete si po svým. Jdete si po svým. Jo, a jdete si po svým. S dětma to je obdobný teda. Ano, děti uspíme a jdeme si po svým. Čeká, vy bydlíte v nějakém domku někde? Bydlíme v domku normálně na Slivenci, tak tam je domek.
Je tam právě i truhlář, co vystužil tu postel. No ale tak u tebe je ohromný, že jsi konečně potkal tu partnerku svoji, ano, že jo? To je krásný, ale mě se... To jsme ani nedoufali už tady spolu. To jo, protože jsi říkal, tak Martin zůstane jenom se psem, že? Ne, ale tak to je krásný. Tak... Ne, hele, to se ti otevře, to si je to nový, že jo? A teďka na tu lásku, ta, tu, ne, tu nenajdeš. No. A prostě buď to přijde, ale ona je tady, že? No, je tady, no. No. No, jsou tady i děti teda, samozřejmě, chybí jenom Fík. No, je tady jedna dcera, druhá. Fík, ten druhý pes. Jo, ten druhý pes se jmenuje Fík, promiň. Ten se Fík, tak to jinak tady samozřejmě. Sova jsem rád. No, to je krásný. No. No, tak to je takový šťastný období tvoje, ne? Je, čuče. No, tak těsně před karanténou. No, těsně před karanténou, takže my vlastně jsme... Semknutý, no, a celý jsme pořád to... spolu. Už pro vás je to požehnání. Požehnání, ale už aby to začalo to divadlo zase hrát. No jo, no tak... Bude tak jako požehnání, ale že... Odsuď, podsuď. No, když seš pak rok a dva měsíce, tři... Ale mám výhodu, tak Kačka je psycholog. Tak víš, když třeba přijdou nějaký ty krizovky, tak... Aha, a není ona s tebou z důvodu nějakého vědeckého bádání? Nebo... To myslíš, to by byla velká dizeta. Ne, že jako dělá práci, že jsi zaujal, že jsi nezvyklý. Ne, to já myslím, to, ona, tam je výhoda, ona studovala venku a v podstatě moc nevěděla tady, kdo je zounár, co jo, jo, hrál jo. Nebo nehrál. Díky tomu, že o tobě nic nevěděla, tak, tak to jsi vě, tak, jako tak se mi postupně, dobrá partie. Tak jo, se mi postupně jo. Překvapoval a hlavně my jsme se setkali fakt díky těm psům a to setkání... Jako bylo... na procházce? No, před školou já byl strašně trapnej, protože... Prosím tě, ukaž jak. No, teda popiš mi, ne, hele. Popiš mi to. Já jsem šel se psem no. Vyprovázet svoji dceru do školy. Ano. Ona šla se psem vyprovázet svoji dceru do školy. A já jsem viděl, že jde blondýna, všecko krásný, tohleto. A teď jsem říkal, člověče, to je... Ty dcery, ty šly, to se neznali, že jo, šly. Ano, ano. A Limpa ucítila psa... Šla za tím psem, ale čuchla i ke Kačce a já úplně trapně. Ale no tak Limpo, fuj je to! A ne, promiňte, to ne, to nebylo ne, na vás. To nebylo jo, na vás. Jo, takhle jsem byl trapný. No to je dobrý, jako je bezprostřední, že jsi byl. No, no, neměl jsem plán dál. No. To číslo, že sehnat. Nebo... No jak se udělal? No pak jsem chodil před školu jako hodně s celou... Jo takhle, ty jsi pak byl ve dne v noci se psem před školou. Jsem pořád se psem. Ne, hlavně teda jsem byl samozřejmě s Klavrý a říkám, pojď do školy, Klavrý, ale já už trefím, co furt chodí. No ale já ti rád ukážu. Já ti chci tady tohleto. A bylo i pršelo a já furt tam tyhle, to s tím psem nejde, sakra. Pak jsem zjistil, odkud chodí. Ano. Tak už tu stezku jsem říkal, tady by mohla jít. No a pak jednou takhle šla s tím psem, ale vedle ní šel takový mladý, krásný, stepilej kluk. No drzoun, drzoun. No absolutně drzý člověk, no. A Petřelec. Pak jsem zjistil, že to je trenér. No ježi. Takže to bylo štěstí. Dobrý chlap vlastně. No dobrý chlap, trenér a Martin se jmenoval. Jo, jako to. No, už ji netrénuje, no. Tak. No. Takže, no tak to je lepší, ono, jako, ať je doma klid, že jo. No, no jistě, no. Takže takhle, no. No počkej, počkej, takhle, no tak, no ne, tak šel trenér, tohle, a pak si to nějak naznačil teda postupně. Jako. Jo, jo, pak, hele, hrálo se ještě divadlo, tak jsem říkal, jo, dobrý pojďte, den, dobrý den, to psi, máte, co to je za plemeno, na to je Kane Korzo, ježišmar, to jsem v životě neviděl. Znám ho samozřejmě, že jo. Jo. Říká, no a teďka říkala, to je to italský plemeno, Kane Korzo, hlídá ten dvůr, jo, a je zlej, ne, není čak si šáhnět, a já, tady, promiň, tak jsem si šáhnul, všecko, psi se začali, a mají se rádi, to je pěkný. No to je výhoda, ten pes strašně pomůže, vy. To neuvěřitelně, a tak nepůjdeme jenom, ať si hrají. Jo, ať se vydovádí. No, ať se vydovádí. Pojďme vylítat, no, tak tam pojďme. Tak já jsem takový nevylítanej, tak už jsem, tenkrát jsem si vzpomněl, jak Kateřina furt dělala, pane Zmora, já už mám něco. Pojďte ještě tady, ať jsou něco velký. A... Už jsme venku jedno. Tam byla strašná zima. A on říkal, já už bych opravdu šla. Já jsem říkal, jo. Tak jo, a nepotřebujeme někdy vyvenčit. Jako no, to, že bychom říkal... se domluvili, kdy budeme venčit. No, no. Teda jako ty psi. On říkal, já nevím, tak já, mějte se hezky, naschle. A do divadla kulturní výžití, jako tohle. On říkal, tak nebyla jsem, tak možná někdy, časem, jo, tak. Jo. Tak se to protáhlo, no. Než jsem ji zase potkal, ale potkal. Potkal, to už jsi měl lísky v kapse, ne? Měl jsem termíny. A je to požehnání, že jste se potkali? To jo. Tak hlavně by... pro tebe teda. Ano, to určitě. Já by... No, no, tak vážíte, no, si, já by... vážíte si toho oba, ale ty jo, odzvlášť, ale, ne? Jo, hele, ale víš co, je dobrý, že my jsme byli jako single oba, víš, takže my jsme nikoho jako... No to jsi měl nezrazil. Kliku, no. To bylo kliku, velkou kliku, no. Protože ono je rozdíl být single chvíli, anebo pořád, no. No tak, ale Kateřino.
Ne, tak ale je to štěstí a osud ano. To chtěl, proto to tak bylo. Ano, přesně tak. Já se přiznám, ne, opravdu. Ono je to na tobě vidět, ty působíš teď tak dobře. No, jo? Jsi nikdy tak dobře nepůsobil ještě. Tak to jsem rád, to mě těší, že to takhle no. Je. Tak... Snad to vydrží teda, no. Tak to... No to samozřejmě, že jo. Jo, no budeme doufat. Pozor, jak se, ne, ale doufat, on se říká, že na vztahu se musí pracovat. Ano, to je pravda. Se musí pracovat. No, a co děláš ty? No tak já jsem si tak jako, ne, tak Kateřina mě říkala, že by bylo dobrý, abych si uvědomil, že jako úcta, jo, no. Láska, no. Respekt. No. Že tyhle tři věci by bylo dobrý tak nějak dodržovat no. V tom vztahu. A tak jako, jak to probíhá? No tak jsme spolu. No dobře, no ale tak... Ne, jo, tak samozřejmě... Čím jsi měl největší problém? Úcta, láska, respekt. Hele, já totiž já neumím přijímat moc pochvaly. Opravdu? Já jsem úplně bez pochvaly. Limpy, prosím tě, klid, jo. Já to neumím. Ona se nazvedla, jako kdyby skecal. No, ale tak jsem takový já. Jako... Takže to jsem měl takový... Prostě, jako ty nemůžeš... Neumíš já se neumím, já nevím, jak se v tom jako hejbat. Jak, no, je, přijmu no, tak... pochvalu a jdeme dál. No to jo, no to takhle automaticky, no, no tak to je, víš co, teď je to, že jo. Tak děkuju, fajn, to mě potěšilo. A já tyhle no. Ty věci jako jo, dobrý, jo, fajn, tak jo. Dobře, ale tak co, ne, tak řekne Martine, ty seš ohromnej, nebo Martine, ty seš šikovnej. Je, děkuju, tak to jsi mě potěšil, to je, to, že jo. Ale to nemusíš děkovat nemusíš, takhle. Nemusíš, já vím, ne. Já nevím, stačí ale... Stačí říct, musí... já vím. No, teď já vím, no. Já vím, no, jasně. Já vím. No, takže ale... tohleto, ale... No a tak tyhle ty věci jsou takové. A nadávky a jaksi... Co? Nějaký výtky a výhrady, to umíš přijímat teda, jo? No tak to je... Jako určitá pokora tam samozřejmě je. No ne, ale tak někdy má člověk spíš problém přijímat výhrady a výtky, než pochvaly, že jo? No tak když ti někdo řekne výtku, tak většinou má nějaký důvod, protože to není nic schválně, tak je možnost se třeba říct, počkejte, jako co, nebo jak to myslíš? Nebo co je? No. Jo? To s tím problém nemáš. Ne, to já pak jako si řeknu, jo. Co s tím. Ale ta pochvala je taková, že jo. No, nejseš na to zvyklý, no. No, tak víš. A tak teď si radostně zvykáš, ne? Ano, teď si zvykám a je to krásně, jak to k životu patří. No to patří, no. No, ježišmarja. Ježíš Martine, ty jsi se vyloup. No, až takhle? No, jakože jsem, jako, že jo, jsem se vyloup. Víš, jakože jsem... Jakože jsi hezký? No, tak takhle, no. Ježíš, proč si to říkáš, ty pochvaly? Já jsem hádal, to nebyla pochvala. Ne, tak, no, tak... Já jsem tak zkusil si ty... Až tak, že jsi no, hezký, jo. No, tak... Martine, to mě nikdo nikdy neřekl, že jsem se vyloup. Jak to říkáš? No, ale no, já jsem taky neslyšel, že se čochňáš. Ne, čochnám, čochním. Jo, čochním, aha, tak to zní ještě... Ale to je rozdíl, čochním. No. Ale že jsem se vyloup, to vypadá, kdyby se člověk narodil, nebo kdyby byl krácena, kdyby byl no, mladý. Ne, no tak podívej se, když se necháš zarůst. Já třeba teďka jsem si řekl, že se nebudu stříhat a holit. Že no. To zkusím, že jsem 11 let. No, to nemusíš, o to samo odejde, neboj se, no. Tak, co je? Já jsem se taky neholil, já jsem si taky nestříhal, protože ono potom dělat si ten ohon s 8 vlasů nemá. Jo, ne, to já... Ale ono... počkej, já jsem chtěl říct, že když se potom ostříháš, dáš se do toho, do té frizury, jak jsi byl, no. Tak na ty lidi, čověče, ty se zvyloup. Jo, takhle, no tak ono, když se předtím jo. Hodně zrasuješ a pak se dáš do pořádku, no, tak je ten rozdíl vidět. Tak je to tak, že takhle to nějak jako to vlastně je pravda, že na tom se dá trošku stavět ten koncept, že nejdřív se tak zrichtuješ, že když pak... se pak uvedeš do normálu, páni, ne, ty se zvyloup. To jsem ty se zvyloup. No ale tak řekl bych, že z tebe štěstí teďko úplně sála. To ti přeju a když to teď dobře půjde, tak svatba bude moc být brzo. Přiznej barvou. Svatba bude moc být brzo. Já bych byl rád, aby byla. No. Za měsíc, za 6 neděl. Za 6 neděl, no, tak jo, hele, tak ono... Teď jde o to vydržet, rozumíš, aby se ti nestalo, znáš to jsou ty osudový romány. Jo, takhle. Celou dobu to drželo to a týden ale... před svatbou... A drc. Drc. A bylo po všem. Ne, to, no, no, tak pozor no, tak na to. Ne. Jo, jasně, takže dám na to bacha a jak bych chtěl... Ale šance je velká teďko. Že to bude? No, ale já poprvé v životě. Já vím, že ty poprvé. Já jsem vůbec ní, a Kačka taky. Já jo. Poprvé, no jasně. To je krásný. To je krásný, no. Že budete poprvé novomanželi. No, v 54, jak hezký. Moc vám to přeju. Děkuju. Oběma. Díky. Martin Zounár. No, ona je zvyklá, že když je potlesk, že se jde domů už, no. Tak, Limpy, sedni si, protože jinak se sem nevejdou další hosti, broučku. Limpy, no. Limpy. Počkáme na Limpinu. Sleni si.
Lehni si, lásko. No to vypadá, že Limpy byla host pořadu a ty si ji doprovodil. Limpy, no, tak ona zůstane takhle, no, tak uvidíme. Když tak, já si lehnem, ona si lehnem. No, když tak pojete oba potom, uvidíme.